reprezentující jezdecký klub Okulou Staha a Českou oblast. Vrchní rozhodčí pro skoky Miroslav Perníček. Gratuluje Ludce. Místo 7. Klára Tílková, Verdy Zámek Zábřeh Ostrava, jezdecký klub Lesy a Moravská oblast. Marta Tílková, členka rozhodčí pro skokovou část a místo 7. Klára Tílková. 6. místo taktéž letos na Severní Moravě Natálie Bečková, Saleza Bay, Stefan Lap. Soumka z rozhodčí pro skokový díl mistrovského podniku Červony 2015. Místo 6. Natálie Bečková, Stefan Lap a Saleza Bay. Místo 5. Karolína Liďáková Hery a sportovní sajemník severomoravská reprezentantka. Měj se! Místo 4. Tereza Svobodová Delmora, jezdecký klub Opřetice, dvojka reprezentující Středočeskou oblast. No, akorát sály a tady ten díly, jinak jsou všichni stejný takový.